Obdobný výkon podali kameramani zpravodajského filmu po utkání pražské Slavie s bratislavským Interem. Chvíli strpení. Zatím jde o rozhodčího. A tady už šlo o jednoho z kameramanů. Záběry tak trochu připomínají scénu z obracejícího se automobilu. V té chvíli se totiž kameraman ocitl mezi pěstmi, o které v tomhle sportovním prostředí není nouze. Druhý kameraman točil sice v košili, ale odcházel bez ní. Pokud je to někomu k smíchu, citujeme krátce zprávu lékaře. Pohmožděniny, naražená žebra, natržená ledvina. A příčina? Hráči, pořadatelé a fanoušci pražské Slavie. K celému případu se ještě vrátíme v našem sportovním měsíčníku.